Čau. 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 Já jsem Tom. Čau. Já jsem Tom. Znova. A... V tomto prvním díle si... Nic. Nic, ne. Nejprve bych vám... Čau, já jsem Tom a zdravím vás. Čau, já jsem Tom a zdravím vás. A zdravím vás ze svého kutluchu. Silver Crest. Jak začít? No. Jako malý kluk jsem věděl, že... No, ne. A... Ja. Nic. Se dřevem mě baví pracovat. Čau, já jsem Tom a zdravím vás... A zdravím vás od třetího dílu ze série o výrobě... Já jsem to vyhrával. V dýmkách. Jednoduchý. To jsme po 20. Čau, já jsem Tom. Zahřívám to tady už půl hodiny a furt se to nedaří vyhřát. Test. Dneska ne. Ty vole. Tak to bylo děsný. Silver Crest byl to tam. O videu, ne videu, ne. Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze svého... Ne. Čau, já jsem Tom, vítám vás u prvního dílu ze série z Udírny. Blablabla. Ne. Bych chtěl... Čau, já jsem Tom a zdravím vás dneska netradičně ze své kuchyně a ne. Dále... Ne. Nejdřív bych vám chtěl... Ne. A... Tvoje kotlochu. Ten... A nějaké poděkování. A zdravím vás. Co bylo děsné? Čau, já jsem Tom. Nakonec takové malé poděkování. Ne. A zdravím vás ze svého kutlochu. Čau, já jsem... Ne. Čau. Bych vám... Ne. Na začátek bych vás chtěl... Tento díl bude netrad... Čau, já jsem Tom, zdravím vás, blablabla. Nejdřív bych vám chtěl říct, že... Čau, já jsem Tom. Potom bych se chtěl dostat k nějakém... ze série z kutlochu. Mám pro vás připravený videjko. Ne. Zdravím vás z kutlochu. Ne. Čau. Čau. To pro mě.
A to... Čau. Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dnešního dílu z tohohle, z toho kutlochu. Bude... A zdravím vás ze svého kutlochu. Zastudená, to kvašení, tak znova. Co se týče toho kvašení v hodinkách, nebo jestli jste ji uvařili, nebo děláte zastud, tak snad z toho už něco vyberu. Čau, já jsem Tom a zdravím vás ze své dílny. Ne.